Co, že svítíš? Jako uvidím, no, tam jsem zvědavý na to, co to udělá teďka, protože jsem si s tím... Byl trochu veselý. Řekneš určitě něco, abys mě urazil, viď? Napadlo mě to, ale já si to dostanu do držku. Za těma padlýma stromama. Ale od někaď to lítá, ale. To jede. Mě trochu. Mě taky. Páče do ranou? Ne, druhou hned, do stehna. Já nevím, jestli letí až tam dozadu, vole. Nem, jdem napředu trochu. Promiň, já se na chvíli nastupujem k tobě. Nebo můžu. Nazdár. Jak ti došel vzduch? Mě nemrtvej, ne, tak ne. Ty rozbiju hubu. Hele, ale tamhle je naše vlajka červenou, vidím. Mají, běž! Běž tam! Hej, serte na to do piče. Co děláte? Pusťte ještě jedno, bo natáhnu ti zmrzlinu. Nechte to oba. Musí začát před chvílí. Nechte to. Já jsem mrzlej. Běžte hrát. Buďte v klidu, tady Airsoft, vole. Dobrý bráko, díky. Díky. Ale nestříle. To nevadí, ser na to. Hoši, dobrý, pohodě. Hrajem. Pohodě, teď. To se stane, zápal boje, v pohodě. Pohodě, teď jo. Ej, bakara vrtulník, hraje se. Normálně se hraje. Munici, pojďte na bod! Dostáhnou! Tak připuju se na tu levou stěnu, jo? Minus! Zpátky na pozice! Heruš. Zasa. A ty zdáváš, ne? Jdeme asi k ním tamhle. Tamhle vidím. Tam je jeden.
to vůbec... Daň mě zase mi to chytí. Maro. Daň. Dík. Na posledem je druhej. Tak jsem před náma. Tam má ty keře. Zase... Ty vole. Nebole. Zase vyštělo mi to kolem hlavy. To ty prachovky, budou se jim líbit nebo ne? To nevím, ale asi ho to bude bolet do ty prdele. Ale koukám taky dostal. Tej dostal. Tej tam, ten hajzl se nepřiznal, nebo to necítil. Ale viděl jsem, jak se mu to rozprsklo o záda. Piče, to je rostl jak píča, vole. To jo, no. Teď se cuknul! Má, jo, to si myslím! Tady ještě strom tlustej, no. Michale, vidíš je? Jo, všude. Všude. To nemá co dotačit, jo. To nemá co dotačit. Mám počítat na první zemí, ale nezapte to vidět. Před náma! Za 12. Tak 15 metrů. Posledních pár minut. Uvádím přímo jeden kontakt. Přebím. Brál! Já si dostal. Jsem si hodně věřil. No nevadí, aspoň byla prdel. Ještě jeden, ještě jeden! Pojďte, je tady jenom jeden. Thank you.
Já si do vás kupnu pěkně. Hele, asi je mrtvej. Ne, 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 ne. Ale tady to vypadá, že prostě jsme udělali pořádek, ty pneumatiky tady nebyly minulé.